Ahoj, keloupežníci a švadlenky. Mám pro vás informační videjko, ve kterém vás chci o něčem informovat. Odstranil jsem 4 videjka, a sice pár žur. Dále jsem musel odstranit, jestli ten na kýpkám. Ano. A ještě jednou. Dále jsem musel odstranit Doody Girls. Ano. Ano. Dále jsem musel odstranit, moment, zase to tu naťukám a zase dvakrát. Dále jsem musel odstranit, haleluja. Tak, a jako poslední jsem musel odstranit kreslení portrétu ve Photoshopu. Ano, tak. To by bylo. Musel jsem to odstranit, protože mi to tam psal, co si s čím si na třetím místě na straně. A já chci být všude první. Ano, všude první. Tak. Ano. Chci být všude první. Takže jsem tyto videa uplandoval na můj druhý channel, na kterém nechci být všude první, abych dal šanci druhým a třetím. Ano. Ano. Bych dal šanci druhým a třetím. Jen tady nakreslím ještě. Ano. Tak. Tak. Abych dal šanci druhým a třetím. Takže vám tu dám k tomuto tu videjku odkaz na můj druhý channel, rovnou a i na videjka, ve kterém to bude úplně stejné, akorát tam bohužel teď nebudou vaše komentáře a další věci, což se někomu může zdát velice profesionální. Takže děkuji za pochopení a budu se na vás těšit u dalšího herního videjka, které vyjde tento týden. Tak se mějte hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.